Mám vždycky dva zimbrníče. No, už se podařilo. Krásně. Jak to probíhá, nebo jak dlouho to učení trvá? To je různé. Někdy je to rychlejší, někdy se děťátko potřebuje chvilku odpočinout a trvá to další dobu. Ono je někdy když je to druhý, třetí miminko, takže musíme vždycky jako do pomoc té sestřičky je potřeba na začátku.